Hned v sousedství paláce Bahia je velmi čilý dopravní provoz. Všechny typy dopravních prostředků se protahují úzkými uličkami a průchody, hoci na poslední chvíli uskakují, motorky klíčkují a přitom to vše vypadá velmi přirozeně a normálně. Tento krámek má hrdý název elektrotechnická dílna a tak toto vypadá uvnitř. Tam, kde jsou ulice až příliš úzké, tam se dostanou jenom muly, motorky, kola a samozřejmě chodci. Několikrát jsem viděl lidi, kteří podél fasády domů natahovali jakési nitě. Pak jsem pochopil, že stáčejí nitě či vyrábějí přízi. Tento mladík snad to udělal jednoduchou pomůcku s elektrickým motorkem z dětské hračky. U těchto dětí zvítězila přirozená dětská zvědavost nad naučeným návykem vyhýbat se kameře. Zvláštností úzkých uliček jsou mříže ve tvaru koše, aby umožnili otevírání okna do ulice. Některé části Mediny vyhřezly za hradby či zbytky hradeb. Hradby byly opravdu mohutné. Jako jinde na světě, i v Marrakeši si děti hrají na ulici. Kluci hrají fotbal a holky skáčí gumu. A ženy pečují o čistotu i v úzkých uličkách. Takto vypadá ovocný a zeleninový trh v Marrakeši. Je zde rušno, a koupit je možné jiné věci, například prádlo nebo koření.